Pražou vrcholí přípravy na Correspondance, festival tance a pohybového umění. Účastnit se ho budou umělci z 15 zemí a program s nimi nacvičují taky místní děti. Belgická tanečnice Marie Gemine připravuje své vystoupení, při kterém se polonahá pohybuje ve velmi stísněném prostoru malé dřevěné krabice. Na své tělo nechává promítat různé nápisy a tak ve tmavém sále muzea proto záleží i na nejmenších světelných detailech. Nemáme divadlo, je to spíš celý areál, který je naše divadlo, tak používáme všechny místnosti, které jsou možné. Na hlavní páteční a sobotní program už se připravuje i 30 dětí z pěveckého souboru Žďáráček. Pod vedením Francouzů Jeana Godéna a Sebastiana Fourniera nastudovali středověkou hudbu podle partitur ze slavného španělského kláštera Montserrat. Vlastně je to ve spojení s choreografií tady, takže to určitě bude pěkný, bude to zajímavý. Souběžně probíhá na zámku i umělecký tábor. Děti si připravují divadelní rekvizity. Zpěváci se cvičili moderní, rapovou verzi svatováclavského chorálu. A profesionálové učí děti také tančit. Festival nabídne kromě divadla, tance a nového cirkusu také koncerty, interaktivní prohlídky a velké mezinárodní setkání mladých choreografů. Jde nám o to, aby se tady setkali a setkali se taky s profesionály, kteří můžou usnadnit jejich práci do budoucna. Hlavní část festivalu Correspondance začne v pátek 8. a skončí v neděli 10. července. Radovan Daněk, Česká televize, Žďár nad Sázavou. Pro dnešek všechno, zítra na viděnou.